Nazdar lidi, tak vás tady všechny vítám u dnešního videa, u dnešní rozbalovačky. Podíváme se, co to tady krásného přišlo. Je to od nejmenovaného streamera na Twitchi, jmenuje se Strakatej Cicek. Sakra, teď jsem mu prozradil, já jsem ho nechtěl zmiňovat. A jeho drahé polovičky ketalí. Doufám, že to teda můžu říct ve videu. Jsem zvědavý, co mi to tam hlavně hodili. Tak to dáme asi stranou. A už to vidím, čínská polívka nějaká. Hot chicken flavor. Polívku už jsem podobnou měl. Jsou celkem brutálně pálivý. Znám to dost dobře. Tak, co tu máme dál? Poky. Lovili Halloween. Kdo umí čínsky, nebo jakým jazyce je to napsaný, může to přeložit. Švejkačky. Tohle vypadá hodně zajímavě. Pálivý karamel, ten si určitě vyzkoušíme. Tam nějak vidět? Vůbec netuším, co to je. Tady je druhý s červeným. Dál. Zase něco pálivýho nejspíš. Tady to vypadá na nějaký bonbony nebo něco podobného. To už si myslím, že by nemusel být vůbec špatný. Jsem zvědavý, jestli to bude teda něco jako Toxic Waste, nebo co by to muselo přesně mělo být. Složení, dextrozové regulátor kyselosti, jo, to bude něco kyselého. Sweet. Ale tady koukám, že tohle stojí jako kasička. Wow. Projde tam 50 koruna, kdo to ví? To se ještě ukáže. Tak a tady jsou nějaký zabalený pitíčka, koukám. Doufám, že to bude chili pití. Tak, to máme Coca-Colu Vanilla Flavors. Nějaká vanilková Coca-Cola, uvidí se, jestli chutná stejně jako naše. Když koukám, tak tady to vypadá německy. Takže by to mohla být. Tak přesně tak, zase úplně ty samý Coca-Coly. Vanila, sama vanila. Na to jsem celkem zvědavý. A tady jsou ještě dva nějaký sušenky, bombony, žlutý, červený. Teď můžeme směle ochutnat jako první určitě. A co tady máme? Poslední velký balík. Tak to vypadá zajímavě. Tak jak to může tohle chutnat? Vlastně to třpití na tom světle, což mě nevadí tolik. To jsem fakt jako zvědav, jak to chutná. A že mi to škoda celkem to načínat teda, ale... A tady to bude taky lahůdka zajímavá. Tak tady to si taky dáme. Tohle asi bude nejlepší. Pokud tam nejsem pořádně vidět, tak budu jako drátěnka. Takže první, co bych ochutnal, bude Coca-Cola.
Teda není chlazený nápoj, nemusím. Doufám, že tam budu dobře slyšet. A se to už vždycky tak bojím, že to prorvu. Doufám, že to kamera dobře ukáže, že nebude zadržovat můj ksicht. Vypadá to prostě klasicky jako Coca-Cola. Coca-Cola vanilka. Prostě Coca-Cola vanilka. Co tomu víc říct, ale teď jdeme tady na ty buráky z... Co to je? Jelly soda. No to je jelly, no. No, no, podajte mi rychle, no. Marmeláda nebo něco takového, že? Já to trochu promíchám. Doufám, že to tady všude teď vyprskne. On se vůbec nechce. No. Tak, zkusíme vůni. Vypadá zajímavě. Řekl bych, že asi bude jahodová ta želina. A jo. Peanut. Buráky. On má spíš takovou zemitou chuť. Taková jahodovo zemitá sladká chuť. Nevím, co víc bych já tomu osobně řekl. Nejsem žádný velký gurmán a nemám žádný ty pohárky chuťový tak vynikající, abych to dokázal lépe popsat. Hlavně ty jahody tam cítím, a jde mi to takovou chuť prostě, nevím, jak bych to víc popsal. A teď si tady dáme tohohle trotla. Doomsday limonáda. Nevím, co to má být, Doomsday. Nic mi to neříká, zase to protřepu. Netřepat, nemíchat. Dobře. Tady ta pění víc. To je zajímavá. Nevím, čemu to připsat. Popsat. Řekl bych hlavně, že tam cítím nějaký lemon, citron. Proto se to asi jmenuje lemonáde. Jak se jmenuje taky to pití v zelené flašce? Mantidiuf mám za to. Tak něco na tom způsobí, že to je. Jako po té Coca-Cola asi další nejlepší věc. Takže jo, žvýkačky myslím, že nemusíme asi moc představovat. Budeme věřit, že jsou prostě mentový. Cool mentol. Takže já si myslím, že kde kdo vyzkoušel kde jaký. Různý bombony mentolový, že jo. Máme takový ty čtverečky, co jsou, teď si nespomenu rychle, jak se to volá. Takže si myslím, že tohle to bude plus minus něco podobného. Takže tohle ani zkoušet nebudu. Polívku. Polívku taky nebudu zkoušet. Měl jsem je a to jako, když jsem to občas jet,
tak jsem potom musel chvíli stát a jenom mi tekly střeny zuby ven. Takže jako, ty jsou pálivý. Na to žádný jsem zvyklý na palivé. Ale vyzkoušíme. A i ty bombony. Myslím si, že to budou možná i ty práskací bombony, co jsem jednou něco podobného recenzoval. No, tak jestli se to dá říct, recenzoval, ukazoval. Potom zkusíme od každé jedné sušenky tady tu pálivou potvoru. Tuhle tu pálivou potvoru klidně vyzkouším a hodíme si tam jedny poky. Vůbec netuším, jak to funguje. Ale já si myslím, že tady to musím z toho vyloupnout a pak to bude fungovat. Jeden. Druhý. Teď to tam jenom nasadím. A z jedné strany je kola. Z druhé strany je lemon. Taky tam kuličky. A jsou toho většiný bombony. No. Žádný práskání, nic takového necítím. Bohužel. Bohužel. Takže taková klasická cukrovinka. Dáme stranou. A dáme si teď poky. Což bude taky sladký. Vidíme krásný čokoládový. Řekl bych, že to je hořká čokoláda s nějakou sladkou tyčinkou. Není to klasická samozřejmě soletka, i když to tak vypadá. A jsou dobrý. Ty bych mohl jít doporučit. A koukneme, co je tady. No, vypadá to zajímavě a nevím, jestli se to jí, anebo jestli to se z toho nedělá nějaká polívka. A nevím, uvidí se. Chudná to tak nějak všelijak. Trochu sladký, trochu takový makový. Konzistence je taková hodně sypká. Taková trochu sušenkově sladká. Nějakou takovou divnou pachutí. Nějakou moc mi to nechutí. A ty dip stranu. Není to úplně nejlepší. A nevím, jestli se to jí tak, nevím, jak jsem to já. Jestli se to fakt něčím nerozpouští. Netuším. Zkusím to druhý. To aspoň tak nesmrdí. Taková zajímavá konzistence. Víc sypko má to laví. A mě to tam chutná jak vanilkový rohlíčky pomalu.
Že červený za mě. Určitě v pohodě. Chutná to jak těstovánkových rohlíčků. Prostě. Jo, oh, to je dobrý. Ale ty žlutý, ty mají takový divný pachuť. Ještě v sobě takovou divnou dohru. To jdeme na něco ostřejšího. Že to bude vidět. Ještě v tom je hodně toho prášku. Paprikovýho. A tady to čtu lollipop, takže s chili pepper powder. Takže lízátko s chili posypem. Tím, když ho člověk dolízá, tak se tam může znovu vymáchat. Nevím teda, co je ta pevná část. Je to nějaký těsto? Netuším, ale je to tvrdý jak nevím co. Ten si to tam člověk krásně zase může znovu namočit. Není to špatný, ale je to takový nezvyk. Ale furt tady nikde nevidím, co to je teda. Nic, nula, nula, všechno to má nulu. Sodium 50%, karbohydráty, nebo co to je, total carb 6% a nějaký fiber 7%, nějaký cukr 20%. Sugar, corn syrup, chili pepper, salt, citric acid. Aha, takže proto to cítím trochu nakyselější. Maltodextrin, natural and artificial flours, magnesium. Tady to nevím, jak se to čte, stearate, asi red, 40 něco. Titanium dioxid, nějaký soj lacitin. Made in facility, to je moje blablabla, milk and peanuts. Kdyby to byl nějaký mléčno-burákový základ. To vypadá, že je teda nějaký. Zajímavý. Není to žádný maso, nebo tak je to prostě jaký lízátko divný. Nic, tohle můžeme asi schovat. Zase tak extra pálivou sílu to nemělo. Zkusíme tady ten karamel, který vypadá, že by mohl být pálivý. Gluten free ref. Žádný přidaný cukr. Proteinový raf tyčinka z chili. Ale ono je to česky, hezky. Bez lepku a přídavku cukru. Obsahuje přirozeně se vyskytující cukry. Složení datle, sojový protein 14,3%,
rýžový syrup, lískový ořech, přírodní karamelový extrakt 2,9%, čili prášek 0,8%, může obsahovat stopy z kořápek a pecek. Datum minimální trvanlivosti, viz zadní strana. Skladujte v suchu a nevystavujte teplu. Výrobce je Hot Chip SRO, náměstí bla bla bla. Ale jsem si dokus ustřih, takže nevidíme jak náměstí. Tady tohle by mohlo mít nějaký větší gády. A tam krásná proteinová tyčka rádobě, že jo? S nějakým tím chili. Já to tam začínám cítit. Ale jako je to dobrý. Kdyby to nepálilo, tak je to úplně a. Ale pálí to fakt jako desně, není to nic hroznýho. A ten karamel, taky to s ním nepřehnali, takže je to v pohodě. Čekal jsem to pálivější, protože tady když vidím ty chili papričky, tam něco málo je, že? Tam 2,5 chili papričky. Z 5. A jako na tom jazyku vzadu, nebo zadic, uprostřed zadic, něco takového, tak to pálivost tak nějak cítím. Je to něco jako když si vezmu pizzu s chalapeno s papričkama. Asi. A jo, necháte to. Je to zajímavý. A že tu potom máme tady ty ďábly. Přijdu na to, jak se to rozdělává. Asi to budu muset. A je dobrá, jako. No, ale furt jsem nezjistil, jak se do toho vleze. Tak, tyčinka snězená. Jak říkám, není to nic extra pálivýho. Sněd jsem to já, který zase tolik pálivýho nemusí. Cítím to. Ale není to nic hroznýho. Sice se i potím u toho. Ale dá se to. A furt jsem nepřišel na to, jak rozebrat tady tu popelnici. Takže to je asi nerozebíratelný. A nebo bych to musel zničit. A! Už jsem na to přišel. Super. Takže tady taková hromádka bonbonu. Nějaká dokonce samolepka, možná na tu popelnici. A vypadá to, že 1, 2, 3 příchutě jsou. A řekl bych, že to bude něco jako tam ty kyselý extra bonbony. Blue raspberry. Apple. A tady to bude jahoda určitě, že? Strawberry. A já bych zkusil tady ten raspberry. Extra sour. Bastards. Ach, jsem zvědavý. Dáme to hned po tý chili. Takovýhle krásný bonboňák to je. Ale možná bych si mohl tady napojit kolu.
trochu to splákneme kolou. No, je tam nějaká kyselost, je čist. Raspberry je tam taky cítit, což by mělo být ostružené, jestli se nepletu. Ale furt cítím i v sobě to chili. Nevím, co se tam víc bije, jestli to chili, nebo jestli ta kyselost. Takže když jsme ochutnávali tenkrát ty kyselý bombóny, ty byly kyselý, tohle. Podle mě proti tomu slabý odvar. Možná, že to bude kyselý potom uprostřed, vevnitř. Protože tam ty zase byly hodně, hodně kyselý nahoře. Když se víc vycucali, tak už byly v pohodě. Žádný prášek v tom není. Takže za mě nejlepší je tady ta tyčinka. Má nejvíc bodů za mě. Pak samozřejmě tady ty poky jsou fajn. Tady ten, já nevím, co to je, bonbon s tím červeným nápisem. To jsme si ukazovali na začátku. Žvejkačky já moc nějak nepoužívám, takže to nechám na každém. Nudle můžu taky doporučit. Protože ty bývají hodně pálivý. Když tady u těch nevidím, že by tam byla chili paprička, takže nevím, jestli tohle je nějak extra pálivý nebo nebude. Ale je to napsáno hot chicken. Já jsem tam měl i ty chili papričky na tom nakreslený a to byly fakt pálivý. To jsem prostě musel úplně vypnout. Seděl jsem jak mrtvola. Pod sebe jsem si dal ručník a stekli na mě sliny prostě. Fuj. Bylo strašně pálivý. Tady to divnotvorný lízátko není špatný, jakoby není to špatný, ale není to nic, co bych si někde koupil. Není to pro mě, ale není to nějak extra ani pálivý. Tady ty bonbony, asi můžu zjít koskový cukr a vyjde to skoro na stejno, akorát, že je to ochucený. Takže ty bych taky nějak nebral. Coca-Cola, vanilková, za mě pohoda, prostě klasická Coca-Cola. Samozřejmě Coca-Coli nepít moc, že jo. Ta plechovka na celý den stačí bohatě, protože taky Coca-Cola má v sobě nějaký kyseliny, které pak dráždí i ten žaludek, že jo. Takže to ve velkém množství. Co se týká tady toho budákového másla s jahodovým džemem, o marmeládou, nebo co to má být, dá se to, není to špatný. Je tam cítit jaká ta zemitá chuť. Aspoň za mě, jo. Nevím, jak bych to jinak popsal. Nepřijde mi to jako budáky teda úplně. Není to nejhorší. Ale tady ten pán, ten je za mě mnohem lepší. Je to fakt lemonáda, jo? Není to jako úplně, že by tam byl lemon a tak dále, ale je to jako příchuť jako Mountain Dew a tady ty podobné limonády. A tohle, jak jsme si řekli, čekal jsem, že to bude fakt kyselý, a nebylo to až tak extra kyselý. Takže pokud někdo fakt nesnáší ty extra kyselý bonbony, mohl by zkusit i ty, které jsou méně extra kyselý. Určitě, když bude někde dlouze googlit, podle těch názvů, co jsme si ukazovali na začátku, tak to někde najde. Takže jo,
Díky, že jste se na to koukli, ať už zpomaleně, zrychleně, nebo jakkoliv jinak, nebo jste si to jen tak proskákali a náhodně jste sem ke mně doskákali, kde tady něco povídám, ani to nedává kolikrát smysl, a nebo to nikoho vůbec nezajímá, a tak dále. Takže mějte se fajn a zatím, čau čau. Čau. Ugh.